Takže čus lidi, já vás vítám u mého druhého tutoriálu na farmu. Tady to není úplně automatizovaná, musíte, prostě uvidíte, až to já vám to ukážu. Jinak ještě před začátkem tam hoďte like a odběr a nevím co já, můžeme jít na to. Takže takhle bude vypadat. Je to farma, buď to můžete si dávat obilí, nebo brambory, mrkev a takovýhle cokoliv řepů, ale samozřejmě ne melouny a dýně. Jinak cokoliv myslím, že tam můžete zasadit. A nesázejte tam teďka jsou tam nově ty bobule nějaký, tak ty tam taky nedáváte. Sice to ještě není vyrostlý, ale tak to mě je jedno. Nějak se půjde ten drop aspoň nějaký, takže jenom vám ukážu, to bude fungovat. Tady je tohle, znáčkou. Tady se spustí voda a celý to jsme tady. Kde to tady popadá do té boční vody. Tam to jde do hoprů. Tam to jde do hoprů. A z těch hoprů to jde tady do šetky. Tam dává jenom to. Funguje to tím způsobem, že tady mi vypadlo mrkve. Ale vidíte, že tam dává mrkve. Tak, funguje to tak, že tady vzadu kurňa mě čekaj, vlastně to přelítnu. Tady vzadu máte, že jo. To dojdu zavřít, tak se mi to tady zbytečně úplně to. Tak. Tady vzadu máte takové daný pistny. Máte tady dělaný takovýhle korítko na vodu. A pod těmi pistnama, že jo, tady jsou bloky, ta hlína. Tak na té hlíně tam je položený ty pistny, tam jsou na té hlíně položený, do kterých vedou ty repeatery a pak jsou zapojeny pomocí redstone. Tady to vedu takhle zemí to tady vemu a tady si to zničím, co nějak tady nepotřebuji. A tady se to dává do tohohle bloku a na pomocí repeateru. Pomocí repeateru se to dává do toho bloku, takže tady ten blok je teďka to. A tady nahoře, tady na tomhle bloku, vidíte, tady je takhle položená, tady byla položená páčka, která když se zmáčkla, se to zaktivovalo. Aktivovalo se to, takže to bylo zaktivované a tady bylo vysunutý ty repeatery, takže ta voda nemohla týct, takže netekla. A když se vypla, tak tady ty jak se to jmenuje, prostě tady ty věci, pistony, tak ty se, že zasunuli dolů a pustilo to vodu, takže která stekla, dovezla to obilí a takový až sem, jo, dovezla to sem a tady to spadlo do hopru a pak do čestka. Takže asi já už to nebudu okecávat a jdeme to postavit, takže pojedeme kousek dál, no to je starý farmy. Takže tady budeme potřebovat, že jo, nějaký pevný blok, nebo jako můžete to celý stavit z hlíny, že jo, ale tak. Tady si to postavíte, takhle vezmete si hlínu a třeba tady to jsem to stavil. A takhle můžete postavit, ještě jsem neřekl, tady můžete postavit třeba dvoupatrovou takhle a tady dáte obilí, sem dáte brambory, sem dáte mrkev a sem dáte řepu. Jo? Nebo dáte všude obilí, nebo všude řepu, nebo všude mrkev a takový. Takže postavíme si asi zase tu dvoupatrovou, že jo? A teďka počkat, teďka si to musím rozvrhnout. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ne počkej, 7 je, viď? 7 plus tady už bude na tomhle voda. Muset být a tady budou pistny. Takže tak. Jako nemusíte mít jako hlína, do který se to bude napájet, takže. Kolik má toho dlouhý? 1, 2, 3, 4. Doporučuju to mít 4, protože 1, 2, 3, 4. Jestli to můžu vyplnit.
takhle, to tam nemá být, tady takhle. Jo, to vlastně nemůžu úplně. Já úplně jsem zmatený teďka. Tady takhle to tam nemá být. Ty spodní. Vlastně, tak, střed je tady to. Tam bude, že jo, pak víc tata. Tady je takový tohle a tam dáme, počkej. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tady to je 7. Takže tady bude muset být voda už. Takže počkej, tady to dáme taky pryč. Počkat. Zase tam pokládám ty bloky, Tak. Tam, tady na té straně ne. Já jsem úplně z toho zmatený. Tak. Jo, dobrý, už to mám takhle.